Starostové z Děčínska a Litoměřicka přijali pozvání hejtmanky Ústeckého kraje k setkání s krajskými radními, zástupci policie i odborníky z různých problémových oblastí, které starosty měst a obcí nejvíce trápí. Význam setkání je opět se potkat se starosty, znát jejich problémy, znát jejich názory, ale také jim přednést to, co Ústecký kraj pro ně chystá, nebo popřípadě, co se podařilo v rámci oblasti Děčínska a Litoměřicka. Diskutovalo se především o zaměstnanosti, problémech spojených s dopravou, o programu bezpečnosti a v neposlední řadě se řešila také oblast zdravotnictví. Mělo by se přestat politikařit, jo, protože na obci je práce úplně o něčem jiným než o politice. Tam se musí řešit konkrétně daný případy, chodníky, momentálně VPPčka, zaměstnanost, ale určitě nás nezajímá, jestli je to ten nebo ten. Myslíme si, že je to dobře, protože paní hejtmanka nejdříve posílá dotazník, vytipují se témata a potom my se většinou už diskutujeme jenom k tomu, co nás skutečně zajímá. Získané poznatky a podněty ze setkání se zástupci měst a obcí zapracuje vedení kraje do programu řešení problémů na jednotlivých odborech krajského úřadu i radě kraje.